A dojezdil, vole. Počkej, ona nesmí být anténa dole, že jo? Auto, vole. V pravým pruhu, vole. Zkus zajít do té závěry. Zadkem, no. Počkej, no. Se na to rozjedem pořádně, jo. Zapadneš na řeči. Mám ležňáky, vole. Nabijem ho pořádně, vole. Pojď mi to chvilku, natáčej mě. Počkej. Pojď mi to. Kolik tam je, no. Jsou na tom ledňáky, no, ty vole. Jeď. To je dopravní prostředek, ty vole. Jeď, vole. Vybiješ ho takhle, vole. No, máme na zmražené. Už je vybitý, ale. Jede auto, ale.
Hele, ser na to je vyvitej už. Nabijem ho a pak natočíme něco. Na ty dělo. Něco natáčíme, co tady tam je. Dopravní prostředek byl stakováním. Pro auta. No, hodíme tam blinker, jo, ty vole. Ne, zaparkuj tady. Ser na to zaparkuj, jo. Pro inspiraci auta. Zapadli jsme, vole, nedostaneme se domů, vole. Na, vole. Jedem, vole. Tak jeď a vlastně to ještě musíš tady, vole. Nabijem to, vole. Ty vole, kurva nejstíš, vole. Zatím jedu, ty vole. Sice vůbec nevím, jak ty vole jedu. To chce dát na prdel něco. No, zase jsem spůžil, vole. To je těžké, vole. Už to. Chce to nabít. Dá mi to,